tak co je s tebou? Co se děje? Dej mi pusu. Že tady nikdo není. Dělej, dej mi pusu. Au. Račte dál, pane doktore. Prosím. Co tady děláš? Já jsem se jen přišla zeptat, co mám připravit k obědu. Ty nevíš, že pán a paní jsou ve městě? Hýbej do kuchyně, tady nemá kuchařka co pohledávat. Ale já... Žádné, ale asi. Vy jste ale přísný manžel. S ženami to jinak nejde, pane doktor. Buď to vy dirigujete je, nebo oni dirigují vás. A na mě si teda nepřijdou. Výborně. Víte, pane doktore, moje ženuška je věrná jako pudlí. Ale žárlivá jako ty křice. Uřáč vědí podle mě, až behuje mě. Představte si, pane doktore, vzala si do hlavy. Kdy přijde pan ředitel? Za 4 hodiny. Představte si, vzala si do hlavy. Nechcete se posadit? Ne, nemám času na zbyt. Vyšetřím tedy ještě jednoho pacienta. Kdyby se váš pán vrátil dřív, vyříte mu, že toho zákazníka, co mi poslal, jsem dnes ráno vyšetřil a že pojišťovna Boston Life Company pro Paříž a okolí ho může bez problému pojistit a nic na tom neprodělá. Vyřídím. A věříte také, že jeho Hidalgo je první kategorie. Hidalgo? Don Carlos Homenides de Istambula. Istambula, toho znám. Jeho paní čeká vedle v pokoji, až se vrátí madam. No, vidíte, jak je ten svět malý. No, a předevčírem tu oba povečeřeli. No, tak. Vidíte. Pane doktore, rád bych se vás na něco zeptal. Co prosím? Co to je? Nechcete se posadit? Co to je, když člověka bolí takhle po obou stranách břicha? To bude od vaječníku. Od vaječníku? Od vaječníku? Pane doktore, já jsem věděl, že mi pomůžete. Tak to je ta nemoc, kterou já mám. Dejte si to vyoperovat a budete mít pokoj. Ne. Když už je jednou mám, tak si je nechám. No, však já s vás taky k ničemu nenutím. Vaječník. Prosím vás, víte to jistě, že paní Šambuazi se brzo vrátí? Naprosto jistě, madam. Pan doktor Fináš, šéf lékař pojišťovny Boston Life Company. Těší mě, madam. Dnes ráno jsem vyšetřoval vašeho manžela. Ale děte, můj manžel se nechal prohlédnout. Měl jsem tu čest a blahopřeji. Báječné zdraví a výtečný temperament. No, co mě budete povídat? Něco za něco. No, tak to víte, taky to může poněkud unavovat, nemyslíte? Musím se rozloučit, nezlobte se, povinnosti volají. Pane doktore, abychom se vrátili k té mé nemoci. Nejvíc mě ty vaječníky berou, když se ohýbám. Vážně? Používejte jakékoliv projímadlo, to je úklid. Projímadlo? Promiňte, já vám nerozumím. Já vám nerozumím, víte? Promiňte, já jsem francouzka, víte? Já jsem French, Francéz, chápete? No, tak se vás tady obrátím na komodní, tak já tady čekám na paní Šapoz. Se podívat, jestli se madam nenudí. A víte, že ne? Právě tady byl nějaký papuánec. Papuánec? No, mluvil papuánsky, říkal něco jako O-O-I-A-N, nebo co? Boston Life Company, to je pan Kamil. Aha, cizinec. Depak, to je synovec pana Šambuazy. Vlastní syn jeho bratra. Má vadu řeči a nedovede vyslovovat souhlásky. Ale děte, a vy mu rozumíte. No, tak trochu. A dával vám lekce? Ne, to ne, ale to víte, časem si ucho zvykne. Pán si ho vzal za sekretáře, protože pan Kamil kvůli té secakramenské... Promiňte, kvůli té vadě řeči nemohl najít místo. No tak to se nedivte, muž, který vám může nabídnout jenom samohlásky. No, to je málo, že? Ale když píše, je tam všechno. Ale člověk nemůže podát sádě. No, to ne. Takový vážný muž z dobré rodiny. Jsem zoufalá, jsem zničená. Štěpáne, můžete jít?
být? Ano, madam. Povídej. Štěpáne. Všechno ti vysvětlím, už dostala se strašná věc, manželé mi nevěří. Ale ne, Viktor Emanuel, jak se na to přišla? To jsou věci, které člověka neklamou. Co bys tomu řekla, kdyby tvůj manžel náhle po tolika letech přestal být manželem? Z ničeho nic, přes noc. Oddychla bych si. No, jenomže můj manžel byl po celá léta jako dravá bystřina a najednou nic. Konec! No to není důkaz! Ale Marcelko, nemůže být pořád jako dravá bystřina. Muži od jistého věku vyhledávají klidnější vody. To nic nedokazuje. A co je tohle? Šle? Obyčejné kšandy. Nechápu, proč se tak rozčiluješ, proboha. Správně. Čí jsou to šle? No, předpokládám, že tvého manžela. Správně. A můžeš mi vysvětlit, proč přišli na jeho jméno? Cože? Jak to víš? Nedopatřením jsem balíček rozbalila, když jsem mu ráno přehlížela poštu. Marcelo, ty kontroluješ manželovi poštu, proč to děláš, pro boha? Abych věděla, co mě je, nemyslíš? Ne. A Luiso? Ano. Víš, kde je nechal? Ne. Nenapínej mě. V hotelu u Něžné kopčiny, má drahá. Co je to za podnik, Marcelo? No tak, rodinný penzion to není. Přiložili vizitku. Čti. Hotel u Něžné kočičky. Diskrétní služby všeho druhu. Oh, diskrétní služby všeho druhu. Oh, no Marcelo. No to je konec. No. Samozřejmě, že ty šle mi nasadili brouka do hlavy. No tak to se ti tedy nedivý. Ano, Luiso, no. Kdybys viděla ten hotel, no. Obyčejný hampejs to je. Ne. No, tak hned ráno jsem tam zajela. To víš, chtěla jsem mít jistotu, řekla jsem si, zeptáš se v recepci, s kým tam můj manžel byl a tak. No. A víš, co jsem se dozvěděla, Luiso? No, nenapínej mě. Nic. Ti bídáci neřeknou o svých hostech ani slovo. Tak sprostý podnik to je. No, znáš teď fakta, co mám dělat? Vyznáš se v životě líp než já. Ale Marco, ne tak furta. Co kdyby se sněžím zeptala svého muže? Ale to nemá smysl, všecko by popřel. Nikdo nedovede tak mistrně lhát jako muž. No leda žena. No tak v tom případě ho budeš muset přistihnout příčinu. Ale jak, když nevím, kde a s kým se zase spustí? No tak to si ho budeš muset určit sama, kdy a kde. No ale jak? Víš co, Marco? O. Já mám nápad. Nic geniálního, ale na muže to stačí. Tvůj manžel dostane dopis. Vášnivý dopis. Ne, od tebe to dá rozum, ale od nějaké jemu neznámé ženy. Ta žena, ale ty ho napíšeš, matce. Ta žena si dá s tvým manželem schůzku. Ty na ní půjdeš, no a když tam tvůj manžílek dorazí, tak máš hned jistotu, že tě podvádí. Uj, za to jsi tak chyba. Ale matce, pozor, musí to být vášnivý dopis, srdcervný, ne žádné něžné vrkání. A napíšu ho já. Proč? No, protože tvoje písmo by poznal, to dá rozum. Ano, ano, už jsme se seznámili, předtím jsme spolu hovořili. Ale Kamil se ptá, jestli jsem tě nechala dlouho čekat. Aha, ne, vůbec ne. Kamil Šambuazi, náš bratranec, Luisa Omenides de Istanbula. Jsem ráda, že vás poznávám. Musíte mi odpustit, jsem poslední dobou taková trošku nedoslýchavá, víte? Říká ti, že má vadu řeči. No, kdybyste mi to nebylo řekl, tak bych si toho vůbec nevšiml. Madame zvonila. Ano, přijde.
Prosím, jestli mi skoupil nespravé zásuvky, tu moji voňavku. Ano, tu se čtyřískem. Ano, madam. Au! Co je vám? To bude refma! To bude refma! Já tě obdivuju, ty mu rozumíš! Víš, co mě dojalo? Jak jsi se moc snažila namluvit, že jsi nevšimla té jeho vady? Marcelo, pro boha, to nemůžeš, tvojí voňavku by poznal. Co blbneš, musíme použít mou. No ale Luizo, začátek musí být brutální. Asi takhle. Pane, učaroval jste mi. Celý večer jsem se dívala jen na vás. No, výborně, Marcelo. Je v tom vidět cítit prožitek. Netušila jsem, že máš takový literární talent. Pane, učaroval jste mi. Celý večer jsem se dívala jenom na vás. Bylo to ve středu večer v Palais Royal. Seděl jste v loži se svou ženou a jakýmsi pánem. Moji známí mi řekli vaše jméno. A vidíš, Luizo, jak je to jednoduché, že? Počkej dál, jo, dám. Od té doby je mi to jméno drahé. Od té doby s ním jenom o vás. Není to přehnaný? No, tak pro nás ano, ale nám může to stačit. Pokračuju, jo? Jsem odhodlána k jakékoliv neřesti. Chcete jí spáchat se mnou? Budu na vás čekat dnes o 5:00 v hotelu u Něžné kočičky v Montre. Tu žena, která vás. No, a teď už jenom voňavku. Pěkně vyvedli, teď bychom začali znova. Ne, počkej, Marco, počkej, toho ještě využijem. Po skriptu. Píšíc tento dopis. Píšíc. No píšíc, ať vidíš, že máš taky něco v hlavě, ne? Píšíc tento dopis, nemohla jsem udržet slzy. A přičiňte se, aby to byly slzy radosti a ne zoufalství. Tak, a teď už jenom adresu, tak, no máš někoho, kdo mu ten dopis odnese, ne? Nemám. No. Totiž mám tebe! No, Marcelo! No, Marcelo, to přeháníš! Viktor Emanuel. Ale, tak rychle prosím tě, ať ti tady nevidí, ano? Se Sturnálem před domem. Nesetí ten seznam zákazníků, kteří se chtějí dát pojistit. Proč si vytahuješ kalhoty? Máš snad špatné šle? Ne, proč? Jsou to ty, co jsem ti koupila? Ano, zajistě. No tak jsou ti snad dobře, ne? Ne, jen jsem si je trošičku víc popustil. A tak ukaž, já tě povytáhnu. Ne, já si je povytáhnu sám. Jak chceš? Promiňte. Prosím. Marcelo, celou noc se mi o vás zdálo. Děkuji. Nemyslete si, že budu podvádět manžela jenom proto, že on podvádí mě. Cože? Váš manžel? Vaše laškování mě teď vůbec nezajímá, mám jiné starosti. Ano, ale, Marcelko, co se stalo? Řekla jste přeci, že smím doufat. Ano, možná. Jenže tehdy tu nebyly ty šle. Rozumíte? Naschledanou! Ta malá energie!
Ale co ty šle? I co tím chtěla říct? Aj, oje, uj, aj, uj. Co prosím? A, o, i, a, i, e, l, e, u. Já vám nerozumím, můžete prosím mluvit trochu srozumitelněji. I, a, o, n. To... A, e, a, o, i, a, i, e, l, e, u. A to jste nemohl říct hned? Joé. Oje, e, u, a, i, o, i, e, u, e, a, a, i. O, i, a, u, e, e, a, e. A, e, u, e. A, a, e, a. O, i, a, i, e, e, a, e, u. A, o, i, a, i, o, e, u. I, o. Vy vedete monology, příteli? Co pak vás tak rozpálilo? A, o, e, i, o, e. I, o, i, e. Jistě, Kamile. No, jak řádíme, co? Pochlupte se. O, e, u, e, o, o, e. Čeho se bojíte? Jsme tu přece sami, ne? A když, ovšem, vaše pověst, ne? Všichni vás tu považují za svatouška, ale kdyby věděli. O, i, a. Vám tak záleží na vaší reputaci. Stejně všechno praskne. No a jestli pak jste dal na mou radu? Au. Byl jste v hotelu. No ptám se, jestli jste byl v hotelu u něj na kočičku. I. A jak se vám tam líbilo? To je. Já když si chci zařádit, když si chci povyrazit z kopítka, tak jedině v hotelu Něžné kočičky. Lepší hotel neznám. A je. No, vidím, že jste jako natrní, ale abych nezapomněl, přinesl jsem vám to umělé patro. Stříbrné jako z pohádky. I, jo, a uj, o, a je. Co prosím? O, je. Počkejte, to se musí nejdřív vydezinfikovat. Kdo by kdo to měl v hubě před vámi? O, e, a, u, o, u, i, o, a, e. No budete mluvit naprosto normálně. Máte-li talent od zítřka, můžete vystupovat v komedii Française. I, o, e, jo, u, i, Kamile. Volají vás? E, i, u. O, e, u, u. Kamile. Hned to bude. Dobrý den, doktore. Jsem rád, že vás vidím. Potřebuji od vás radu. Mám tady pro vás výsledek vyšetření pana de Stangua. Zdraví jako řípa. To teď nejde. Jde o mě. Aha, co pak je vám? Já nevím, jak bych vám to vysvětlil. Doktore, je to taková delikátní záležitost. Představte si, co se mi stalo. Co pak? No, víte, že mám rozkošnou ženu. To vím. No, taky je vám známo, že jsem věrný manžel. To nevím. Tak vám to říkám. No, tak teď už to vím. A taky vám musím říct, že jsem byl vždycky tak říkajíc manžel navíc. 100% manžel. No, výborně, no ale načte důvod. No bez toho byste nepochopil to všechno okolo. Doktore, viděl jste Veselohru? Máte něco v procení? Viděl a neviděl. Jak to? Nebyl jsem v loži sám. Ach tak, rozumím. Tak vám to tedy povím sám. Novomanželé jedou na svatební cestu. Jsou v kupé sami. Manžel zasvěcuje manželku do tajů manželské gymnastiky a když jsou v tom nejlepším, tak vstoupí celník a zeptá se. Máte něco k procení? No chápete to, doktore? Chápete? Ne. Bohužel ne. To je vidět, že do vaší lože celník nestoupil. Nezlobil jsem se. Zkrátka dobře, kdykoliv se ten mladík ocitl v podobné situaci, vždycky se mu zjevil ten celník a bylo po všem. To je ale pitomára. To zajisté, a jíže, to se stalo mně s mojí ženou.
Nepovídejte. Jednoho krásného dne, nebo lépe řečeno jedné škaredé noci, byl jsem zamilovaný jako vždycky. Manželka byla rozkošná. A najednou já nevím, jak se to mohlo stát. Stoupil ten celník. Cože? Vlastně ano, no, máte pravdu, no. Doktore, náhlá ochablost. Najednou jsem měl pocit, jako kdybych se proměnil v dítě. Děťátko. Takovýhle chlapečka, doktore. Smůla. No přinejmenším, ale té noci mě to tak netrápilo. Vzhledem k mé slavné manželské minulosti. Řekl jsem si, co nemůže být dnes, bude zítra. Výborně. Zase špatně, doktore. Druhého jsem si řekl, Viktore Emanueli, nesmí se ti stát to, co minulý večer. No, ale hloupý nápad v okamžiku, kdy potřebuje mít člověk důvěru sám v sebe. Samozřejmě, že k ničemu nedošlo! Zatracený celník. No, ale od té doby je to moje utkvělá představa, do které musíte mi pomoct. Pane, nechtějte, abych bral váš případ tragicky. No. Pane Šambon, jste obětí autosugestce. Ve vašem případě úplně stačí silná vůle. Mně budete něco vyprávět. Kdo chce, ten může. Jo. A kromě toho, vám chybí sport? Musíte se hýbat a cvičit, a ne pořád vysedávat po kancelářích a pracovat. No, počkejte, ukážte, já vás proklepnu. No a jestli pak nosíte ty nápravné šle, pojď, co jsem vám předepsal. Dám krk na to, že je nemáte na sobě. Ale omyl. Mám je, doktore. A abych se přinutil je nosit, daroval jsem staré šle Kamilovi. Ale tyhle ty jsou odporný prostě, no. No, však nejste sám, kdo je nosí. No, před chvílí mi je manželka chtěla povytáhnout. Představte si to, jak bych se zesměšnil, není dost na tamto. A to by bylo tragédie. No, hrozná. No, musíte se zbavit marnivosti a ješitnosti, příteli. Pojďte vám tady. Podíváme se na to, jak to vypadá. Zvažte ho. Ukažte to. Prosím, madam. Dobrý den, madam. Přišla jste navštívit mou ženu? Ne, jsem tu už podruhé, byla jsem si něco zařídit. Pana doktora už jsem tady viděla. Takže vám ho nemusím představovat. Ne. Nepřipadá vám nějak nervózní? Kdo, pan doktor? Ne, moje žena. Ne, vůbec. Zdá se mi poněkud podrážděna. Ale vůbec, ne. Drahouš! Ano, Miláčku. Ty ne. Jo, posel jde za mnou. Dopis pro pana Šamboazy. Což je dopis pro mě? Ano, nějaký posel ho právě přinesl. A děkuji, Štěpáne, můžete jít. Promiňte. No ne. Co je? Cože? Nic. Nějaká nepříjemnost? Jenom úřední záležitosti. Ach tak. Pojď, je to až příliš jasné. No ne, doktore, ženy jsou podivu hodné. Napínáte mou zvědavost? Nikdy byste nevěřil, co se mi právě stalo. Čekám na tebe a ty nikde. Pojď sem, kamaráde, to musíš slyšet. Tak, co se stalo? A, dobrý den, doktore. A, buďte zdrav, Kornele. Přátelé, pokažte se. Víte, co jsem? Co? Svůdník. Casanova. Ty a svůdník. No, ale nic si nevymýšlím, poslouchej. Pane, učaroval jste mi. Celý večer jsem se dívala jenom na vás. Na tebe, no, na vás. To no, jenom na mě, ne? No. Ukáž. Aha. Ale, seděl jste v loži se svou paní a jakýmsi pánem? No, vidíš to. S jakýmsi pánem, to si ty, kamaráde. Zrnko prachu, naprostá nula, pan X. Moji známí mi řekli vaše jméno. Od té doby je mi to jméno drahé. Od té doby sním jenom o vás. No, sním jenom o mě, Turnele. No, tady to máte. No. Pro někus to žádný, když putát. No. Ale ty mi to závidíš, vy. Já vůbec ne. Ale jsem odhodlána k jakékoliv neřesti. Chcete jí spáchat se mnou?
No v pravou chvíli, doktore, co? A proč se ptáte? No po tom, co jsem vám právě řekl, nemyslíte? Ach tak, jo. Budu vás čekat dnes po páté v hotelu U Něžné kočičky. Mm. Hotel U Něžné kočičky? Ano, v hotelu U Něžné kočičky v Montretu. Vy ho znáte, doktore? Ha, ha. A jak? Úplná pohádka. Kornelo určitě taky zná. Bez doslechu. Tak vidíte, je to čistá duše. Páni! Co za? Ona plakala! Plakala. Ona plakala. No, ale nic jenom. Píšíc tento dopis. Píšíc. Není to žádná kuchta. Píšíc tento dopis, nemohla jsem udržet slzy. Přičiňte se, aby to byly slzy radosti a ne zoufalství. A já pořád, proč je to písmo tak rozmazané, kudáček malá. No co? Divné ty, teda divné slzy. Na, pozor. Slza je zvláštní sloučenina, má svá tajemství. A respektujme je. Tak vidíš, kamaráde, nejenom do tebe, ale i do mě jsou ženy zblázněny. Člověk si sedí v divadle, nic netuší a nějaká žena ho zírá pohledem. Ty jsi si všiml, že by se nějaká žena dívala do naší lóži? Nevšiml. No. I když, počkej chvíli se mi zdálo. Ale ne. Ta se dívala na mě. No jistě, no. Jsem já to ale pitovec. Samozřejmě, no, jistě, dívala se na tebe, ale řekli moje jméno. Myslíš? No, jistě se ptej, no. No, tak je to možné, no. No, podívej se na mě, co pak se do mě může nějaká žena zamilovat, jenže ty jsi krasavec, u tebe to je druhé jméno, pleče nám hlavy. No, no, tak mám do jisté míry osobní kouzlo. Do jisté míry, jo. Ty koketo. Ne, nezapomínej, že se ženy kvůli tobě trávily. Jedna jediná. Mimo jiné, daří se jí velmi dobře. Přijde, co bys ještě nechtěl. Ale omyl je vyloučený. Ten dopis patří tobě. Ostatně, já tam jít ani nemůžu, protože přijel ředitel z Ameriky a já musím na schůzku. No, na tebe to sedí všechno tohleto. Půjdeš na tu schůzku. Musíš, to nejde. Ale já tě vidím na očích, že se nemůžeš dočkat. Já dobře tedy přijímám. No tak konečně, no. No tak ale nešel bych tam, kdyby jedna dáma neoddalovala svůj pán. Jaká dáma? No ale to ti nemůžu říct. Že on mi to nemůže říct. On se upejpá. No, než se dáma rozhodne, poslouží mi ta tvář. Jsem rád, že jsem ti mohl prokázat službu. Skvěle, děkuji. A doj mi ten dopis. Proč? Takže ho nepotřebuješ. Budeš do hotelu, objednáš si pokoj na moje jméno a bude. No. Takové dopisy, kamaráde, člověk nedostává každý den. No. Chtěl bych, aby jednou moji vnuci, tedy budu je někdy mít, až budou číst tento dopis, aby si řekli, ten náš dědeček, to musel být ale krasavec, když ženy byly do něho celé pryč. No, ale pojďte, doktore, musíte mě promlétnout. Jistě. Moment, a co ty podpisy? Za dvě minutky jsem zpátky. Pojďte, doktore, nahoru, tam nás nebude nikdo rušit. Buďte zdrav, Kornele. To znám, dvě minutky. Hotel U Něžné kočičky. Ale kdo je ta dáma? Kdo to asi může být? Kornele, můj manžel tu není. Je vedle s doktorem, zavlám ho. Ne, vyrušujte je, řekněte mu jen, že jsem šla s paní de Istangua a aby si nedělal starosti, jestliže se vrátím později. On se vrátí také později. Proč myslíte? Říkal, že má nějakou schůzku a před ní se nechává prohlédnout doktorem. Můj manžel se nechává před tou schůzkou prohlédnout. Ano. Marcelo, ale co naše schůzka? Kdy to jde? Ale nechte toho, zbytečná námaha. Já chápu velmi dobře vaši taktiku, protože víte, že manžel mě podvádí a chcete toho využít. Ale to jsem neměl v úmyslu, přísahám. Jak myslíte? S Bohem? Marcelko, já... Jděte k čertu! Jděte k čertu? No, to ti nedaruju!
i a u e u e. Jděte k čertu! I o e. Señor Don Omenides de Istangua. Buenos días. Oye. Oh, yeah. Señor Champa, ¿su toma? Bueno, bueno. No, jak jsem vám říkal, teda, ano, jo? Ano, výborně, výborně, ano, ano. Doktore. Mili amigo, zdravím vás. A příteli, dobrý den, jak se máte? Bueno, bueno, a fi? No, nic moc. Oh, a pan médico? No, zdraví, jako vy, nemá nikdo na světě. Ale, oh. Ale omluvte mě, povinnosti volají. Adios, adios! Oj, a... Po fieste! Moje manželka tady? Už po druhé. Oh, já to věděl! Já to věděl! Señor Champas, já byl u vás dnes byro! Ano, doktor mi říkal. Ho, a víte, co já musel? No to nevím. Jo, musel! Jak se to řekne, jo, musel urinovat. Urinovat, jo, tak. Por qué? Proč? Protože doktor každého, kdo se chce dát u nás prohlédnout, pojistit, tak se musí prohlédnout a také se samozřejmě musí podívat na moč. Ale já nechtěl pojistit mě, ale manželka! Já vím, říkal jste mi to, ano, ano. Ne manželka, ale jo manželka, rozumíte? Moc ne. Jo, chtěl pojistit manželka! Ach tak, už rozumím, ale to se dá lehce zařídit. Vaše paní přijde k nám do pojišťovny. A bude muset? Ano, bude muset. Netofolim! Ale prosím vás, proč? Netofolim, netofolim! Když chcete, jo, už močoval místo manželka. Ale to přece nejde, pane Istavu. Ho, nejte! Bueno, nepůjde pojistka. Ale prosím vás, tu jste na svoji ženu tak žárlivý? Nešárlivost, ale pro táma se to nechodí. Ale to je předsudek. Já šárlifi, já nešárlifi. Ano, rozumím, vy jste si naprosto jistý věrností své ženy, konečně nedivím se. To ne ono, ne? To jiná fec. Já vím, že ona fí, že jak hrozný, ona se neotváří. Ano, ano. Fíjde ten vypelot! Prosím vás, dejte to pryč, mohlo by to bouchnout! Nepojďte se! Fíjde ten kochoutek! To člověk nikdy neví! Kdybych já přistihl manželka s nějakým senior, dostal bych kulku do zad a fileděla by ze zad! Dostal bych kulku do zad a vyletěla ze zad? Nemu, ale manželce! Ano, už rozumím, samozřejmě, protože předpokládáte, že... Co já předpokládám? Manželka? Nic, nic. Tak co, kamaráde? Hned za tebou přijdu. Víš, že spěchám. Ano, hned jsem tam. Ano, to je. Kde ten senior? Můj přítel, Turnel, jednatel naší společnosti. Turnel? Je to roztomilý chlapík. Má jenom jednu vadu. Je to hrozný holkař. Holkař? A má na spěch, čeká ho nějaká dáma. Ach, tak. Možná, že ta dáma také čeká na mě. No sferda, tak to je ta žena? No já nevím, poslala mi zamilovaný dopis. Oh. Ale nepodepsala se. Oh, jak anonym. Ano, a určitě to bude žena ze vznešené společnosti. Nebude to žádná kuchta. Jak to víte? No to se pozná podle stylu. Ostatně podívejte se sám. Krásný dopis. Je ten manžel dostane moc hezká prezent? Taková ta fec, co roste z chlava, když jelen. Vy myslíte parohy? To mě baví. Jo, to vás baví, to vás tak rozesvalo. Karepa! Hicho de la pera, cuete pario! Co se stalo? Písmeno a tvoje žena! No neříkejte! Ty misera! Ty misera! Kde ho mám? Kde ho mám? Kde je můj
tady bulldog! Vy tady máte psa, ještě? Tati! Tak senora ti psala! Ale proč by psala mě? Víte, že v dnešní době mají ženy všechny stejné písmo. Já znám její písmeno! Ostatně jsem vám říkal, že na tu schůzku nejdu já, ale prokurista Turnel. Prostitutka Turnel! Jako zabít! Ne, já půjdu za Turnelem a řeknu mu, aby na tu schůzku nechodil. Nikam! Chci nechat to tak! Chci důkaz a pak ho zabít! Ne, prosím vás, mějte rozum! Slyším kázat moje žena! Chodem, vlez tam! Mogu přítele, ale jak je zabít, jak psa! Ty jsi tady, miláčku. Ano, jo, tati. Dobrý den, pane de Istangua. Dobrý den, máte se? A co, manžel? Děkuju, ujde to. A Parchantos? Máte děti? Je, my děti nemáme. Škoda, bueno, ašinti, ašinti. Ale co není, může být, vidíte. Ano. Stalo se ti něco? Ne, nic. Nic mám. Ne, tak dobře, tak my s Marcelou odcházíme. Opravdu nic nepotřebuješ. Nic! Vůbec nic! Tak dobře, tak nashledanou. Adios! Nashledanou, pane. Adios! Que tiene, querido mío? Que te porque me pone una cara así? ¡Te aseguro que no pasa nada! ¡Qué carácter impostable tienes! ¡Sin vergüenza! ¡Vergüenza! Pan Šambuazi tady není. Ne, senor tati není. Dobrá, tak mu prosím, laskavě vyříčte, že jsem mu nechal ty spisy na stole, ano? Bueno, bueno. Děkuji. Un momento. Vy smysete po? Co? Smysete po fas? Nebo co? Nic, vůbec nic. Aha, nashledanou. Adios. To jste si! Já odcházím! No. Až já půjdu pryč, otevři tam ty dveře! Buenos Aires! Už je pryč? No, Istanbul. Ano. A jeho žena? Ano. A Turnel? Ano. Ježiš, to je smůla, to je smůla. Koho tam poslat? Ano. A co tě mám vykládat, prosím tě? Strašlivé drama, Kamile. Jsme na sobce. Dvojnásobná vražda jednou kulkou. Zajdu za Turnelem. Kde mám klobouk? Kde mám klobouk? Já nemám čas si to všechno povídat. Kdyby se tady stavěl Turnel, řekni mu, na tu schůzku nechodí. Že bude o život. O život, rozumíš? Strašlivé drama. Zapomněl jsem tu aktovku. Ué. A tady je. Ué. Jo, já. Já, jo. Ué, jo, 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 jo. Dejte mi pokoj, já vám stejně nerozumím. Turné! Co tady žveš? Tady Turné, já jsem mu říkal, tam nechodíš, že mu jeho život a ten pitome se vůbec neposlouchá. On mluví! Thank you.
pyšné kočičky. Dámy budou za chvíli připraveny. Buďte pozdravé. Jak jsme na tom s hudbou? Můžem? Dámy? Si to cvičí, jo? A tomuhle říkáte uklizený pokoj? Co? Co snad... ta postel? Tohle, že je ustaná postel? Snad je to vidět, ne? Jo, ta vypadá, kdyby se v ní právě někdo vyspal. No, někdo s někým. Řeďme, hleďme, slečinka, vtipku, ještě řekněte, co? Že náš podnik je hodinový hotel, nebo co? Jak bych mohla? Co si to dovolujete? Vy asi nevíte, co je to luxusní podnik, co? Sem chodí jenom manželé. Ale ne se svými manželkami. Co vám potom? Vy chcete kádrovat mou klientelu, nebo co? Koukejte to uklidit a hoďte sebou. Šup! Ať se jde vyspat, otrava jeden. Ty zas máš, Ferajone. Ale ta holka hubatá. Člověk, aby se furt jenom rozčiloval, tu jsem měl mít pod sebou regimentu. Ta by skákala jinak. Co to děláš, Ferajone? Juhu. Co, na co ty hned nemyslíš? Prosím tě, dej mi pokoj, mě stačí, že vidím tady to kolem sebe, co? No to doufám, no. To doufám, víš? Co je zas tohle? Oh. Dobrý den. Oh. Dobrý den. Jste z Gotel se ženami? Ano, ano, jste naprosto správně, pane. Já Ivan Ivanovič Ivanov. Aha. Já chci jednu ženštinu. Oh. I jednu komnatu. Ano. A bistro, bistro. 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 Bistro tu nemáme, táme teda jedno, ale náš podnik je vám samozřejmě k dispozici. Krásné, krásné ženy, slušné ženy. Já vám ukážu pokojíček a slečna přijde hned. Určitě se vám bude líbit. Tudu, da, da. Pane, bistro, bistro. Wow, děs a dna, a krásivá já. Co se ty najem vyšel k nám, co? Ty pochodí se mnou, já tím já chču bistro, bistro. Na osmičku, na osmičku. To je pokr, co? Přijde hladové a pak pospíchá. No, to je dost, že jdeš. Kde pak byl? V potice, co? To se ví. Já a v potice. Je 5 hodin, máš být dávno v posteli, chceš u mě pracovat? Ano nebo ne? Chci. Dovolnej se. No, to je to. Co? Člověk mu za co tě platím, ty chlape, jeden bydna. Jako člověk nemá to srdce, nechat strýce na ulici, co? Platí mu za to, že má revma, místo pán, milost pán, aby byl v posteli, tak se někde fláká po hospodách. Ale já přeci. Nemel a mazej do postele. No. To je vděk. To je vděk, že jo? Tak. Hold on. Nobody called? Co? Nobody called, I said. Huh? Ne. Nobody, pane. If you please, anybody call for me? Huh? Ne. Okay, thanks. Co říkal?
nevím. Asi se ptal, jestli ho někdo nehledal, víš? Umí maníry mluvit na mě anglicky, když to neumím. No nediv se, Ferejone, on nezná náš jazyk. Přece se kvůli němu nebudu učit anglicky, ne? Nobody call. No, ovšem, Ferejone, na slovech nezáleží. Na slovech ne, tedy. Něko. A už po třetí mu nepřišla dáma, víš? Se nedivím, když umí jenom nobody call. No jo, ale chudinka. Co to prádlo tady? Evženie! No? Nech to bejt, Evženie! Co je? Už jste hotová. Ano, pane šéf, sotva to člověk uklidí už, aby začal znova. Ne, nechte si svý hlubokomyslný myšlenky na jindy a koukejte to od nich do prádelny. Já? Snad já, nebo co? Já nic neříkám. Svinská práce. Abych nezapomněla. Tenhle pokoj je zadaný. Pro koho? Pro pana Šambuazyho. Znáte ho? To je ten pán, co říká místo dobrý den o IE. Právě to je on. Poslal nám telegram. No můžete jít. Jděte, ženě. Podívej se. Mm-hmm. Rezervujte mi ten týž pokoj jako posledně na 5:00. Šambuazy. Tak. A to je tenhle. Se jdeme podívat, jestli to pořádně uklidilo. No, tak vypadá to celkem v pořádku. Já se podívám ještě do koupelny. Koupelna je náravně důležitá, Ferejone. Tak, já se a tím přesvědčím, jak pracuje náš strýc, jestli je ten tulpas na svém místě. Tak. Bože, bože, Tarek, mám mě dneska trápí, radši bych umřel. Dobrý, dobrý, se neunavuj, to jsem já. To jsi ty. No. Tak to vidíš, ty mi pořád nadáváš a já tady poctivě úřadu. No, však tě za to platím, jeď zas. No, tomu říkám i nález, co? No jo. Chci stihnout v našem podniku manžela nebo manželku in flagranti? Neexistuje. No, a kdo na to přišel? No, můj manžílek, no, můj Ferejone, hlavička otevřená. Tak, a kde je buton? No, kde by, ve sklepě, rovná dříví jedno vedle druhýho. Zbláznila ses. Říkal jsem ti, že pije, to je jeho jediná slabost. Ale prosím tě, ale 15 let si ho neviděl. Za tu dobu se člověk přeci může změnit, ne? Kde pak, ne, znám ho jak svý boty. Dělal mi 3 roky na vojně pod fleka. Klenot mezi sluhy. Jo. Poctivý. Oddaný, no jo. Takže jednou za čas se opil do Němaty. Kasárníka se mu nedá. Ale zřezal jsem ho jako psa. Jo. No jo, vydrželo mu to týden a pak se opil na novo. Hele, ale nejpodivnější bylo, že když dostal nářez, tvářil se blaženě jak anděl. No jo. No, jako ty broučku. No nediv se, Ferejone. Promiš tak nádherně. Ale, dobrý, dobrý, už to není. Ono stárne, no a pak dneska by člověk zacházel se služebnicem jak v rukavičkách. Tak. No a? Penízky nám jdou. Ten jste spokojen, pane, tady, tady. Vračice učiněná, vračice. Přijďte zase, pane, ano, přijďte. Ano, no, my hovlku, a buton tady, tak co máš? Telegram, pane šéf. Telegram, pane šéf. Telegram. Ten je tak pošký. Co čumíš? Zase Šambuazy už druhý telegram. Takže tomu na tom ale nějak záleží. No, tak až se někdo bude ptát na pokoj pro pana Šambuazyho, uvejte to tady, uvejte ho tady do pětky. Ano, tak, pane Ferejone. Rozkaz, pane šéf. Můžete jít. Co ty tady ještě čumíš, ty dobytku jeden, co? Tovariš, jestli u tebe ještě jedna ženština. Da. O, zjezdí ještě jedna, o, ty pak radí za mnou. Bystro, bystro. Bystro, pamatuješ si, Ferejone, ty zbýval taky takový nedočkavý a temperamentní. No, já se ale aspoň... Já se aspoň vždycky najed, než jsem šel do takovýhleho podniku, jako je ten náš. Tady ještě začneme hostů vyvařovat. Ty tady nečup, už si nanosil dříví.
Ne, no tak pojďte, pane! Podívej se na to! Pojďte! Ty se vůbec nekoukáš, pojďte! Dneska dáte, mazej ty prase! To je nádhera! Poctivá duše, to víš! Oh my god! Ne! Nobody! Listen! It's the second time in the last school! If anybody call for me, Nobody, a neotravuj. Okay. Ne, ne. Nobody. Okay. Vyrazíš po každý, jak ty z klece. No jo, já vím, že tě to rozčiluje, Ferajon, ale nediv se, on je posedlý láskou. A já. Taky je parádě. A co vy, pane, spokojen, se, se celý svět se mnou točí. Ale děte, tak jste byl spokojen nadmíru, že? Bravo, bravo. Ty tam nadmíru. Aha. Výborně. A už teďka nebude? No, to tady nevede. Děkuji, pane Žíre, děkuji. Jste zase, pane, šetřete síly. Doktore, zdravím. Já vás, dobrý. Doktore. Vy jdete za trošku toho uvolnění. Dobrý den, plukovníku, dobrý den, paní Karajonová. Dobrý den, doktore. Máte pro mě volný pokoj? Pro vás vždycky, doktore. A ptal se po mně někdo? Zatím ne, pane doktore. Nevadí. Pan doktor se zapletl do milostné avantýry. Ani ne, spíš manželství na divoko nebo na zkoušku, jak chcete. Teda nechci nic říkat, doktore, ale nějak dlouho jste u nás nebyl. Zkoušel jsem to jinde. To je vidět, že nejste věrný, doktore. Tak to tedy od vás slyším poprvé. Ale tak já jsem samozřejmě nemyslel své dámě, doktore, já jsem myslel našemu podniku, že? Kdyby si byli lidé věrní vládce, mohli bychom to tady zavřít. Správný postřeh, no. Ale poslyšte, k vám se chodí jako do lesa, ne? Dole nikdo, jak nikde jsem neviděl vašeho sluhu. Butona! Butona, jakého Butona? Gabriela přeci, Gabriela. Pravda, vy to nevíte, doktore, Gabrielovi jsme dali výpověď. No. Devět, bylo snad jedenáct. Gabrielovi jsme dali výpověď. No ale jo. Taková dekorativní figura to byla. No ale právě on byl až moc dekorativní, víte, a dámy se nám za ním otáčely. To prosím nejde, to ne. No a? No. No tak, doktore, my jsme solidní podnik, neexistuje, aby si host přivedl dámu a riskoval, že mu ji host vede, že jo? No. Personál! No jistě, jistě. My jsme solidní podnik, že? Ano, no, vy jste. U nás musí být co? Disciplína! To já vím, vy jste starý voják, ne? Je pravda, že jste byl plukovník? No, že se ptáte. No tak plukovník jsem nebyl, ale byl jsem rotmistr u 29. pěšího a proto mi říkali plukovník, že? Vy jste takový plukovník civil. Tak víte, doktore, v civilu na tom tak nezáleží o jednu hodnost víc nebo míň. Trochu jdi se podívat, jestli je desítka připravena. Pětka by nebyla? No dnes ne, ale desítka má to samé zařízení to jako pětka. Jenom je opatrový, že já se tam jdu hned podívat. Doktore, jenom pro vás. Jo, děkuji. Báječná žena, víte. A seriózní, doktore, seriózní. Když musím vám říct to zvláštní, kolikrát už jsem si říkal, jako bych ji od někud znal? No to je docela dobře možné. Pamatujete na krásnou kastáňu? Dámičku z polosvěta, říkali taky stará vojna. Kastáňu? No ano, kastáňu byla dlouho milenkou. Myslím, že milenkou v tomhle případě vévody Ženevě. A! Už si vzpomínám. To je ta, jak se nechávala servírovat v kasínu úplně nahá na stříbrným podnose. No vidíte, tak to je moje manželka. No, výborně. No, trpěla vždycky na uniformy, víte? Stará vojna. No, tak jak jsem říkal, sloužil jsem u 29. pěšího pluku, uniforma mi slušela, chtěla si mě vydržovat, ale teda pozor, to já zase ne, protože samozřejmě já mám svý zásady, že jo?
Měla našetřený nějaký peníze, pověst měla dobrou, řekl jsem si dobrá partie. No tak jsme se vzali. No, gratuluju. Ale teda pozor, musela mi slíbit, že zanechá dosavadního způsobu života, že? Protože mám své zásady a teda nevím, jestli doktore se mnou budete souhlasit. Sik, ale myslím si, že žena, když se vdá, tak už nepotřebuje milenku. No máte absolutní pravdu. Čest nade vše, že? No tak. A pak jsme si založili tady ten podnik. Žijeme skromně, jako to pořádaní měšťané, šetříme na stará kolena. No a tak jsem si řekl, že by bylo dobře se pobavit o ty životní pojistce, jak jsme spolu nedávno hovořili. No to jsem rád, že jste se konečně rozhodl. No, no, tak mě je 54, jo, manželce. 64, 3 týdny. Věkový rozdíl mezi 7 až 10 let mezi manželi se doporučuje. No ale v obráceně by to bylo asi lepší, doktore, ne? No myslete si, ono, když to pak už nejde, to je horší, když nemůže muž. Myslíte? No. Pravda, no ale teda, tak že bychom uzavřeli nějakou životní pojistku pro toho mého drahouška pro případ smrti. No, pán je 54, paní 74, nebo 64 se říká. No, myslím, že levnější by asi bylo, kdybyste se nechal pojistit vy. Vy jako myslíte, že bych se nechal pojistit já pro případ, že by ona umřela? Ne, jakože vy byste umřela. Ale doktore, že já bych umřel, taková pojistka mě přece vůbec nezajímá. Ale přijďte do pojišťovny Boston Life Company, něco už vymyslíme. Doktore, ano? Doktorečku. Už běžím, už běžím. A plukovníku. Ano. Rozmyslete si to. No, a kdyby mě někdo hledal, okamžitě mě volejte. Na desítku, na desítku. Ano, ano, ano. Milovat je krásná. Ano, Nobody come for me, huh? You say it's bad. What? Vic, bad. Oh, where's bad? Huh? Co na mě tak mluvíš, ty kukadla, ty Amerikáne, jeden. Konečně ti můžu od srdce říct, co si o tobě myslím. Jdi se víc, pán! Vysad! No, ho. Služba. Přejete si, Ivana? Pokoj na jméno Šamblas. Račte tady. No, migrantown. Yes, I'm Gary girl, I'm me. It's not that one. Co je to za blázna? Toho si nevšimněte, to je jenom Američan. Drzost mu rozhodně nechám. Je někdo v pokoji? Nikdo, madam, ale jestli se nepletu, madam už tady byla ráno. A co má být? To mi lichotí. Věděl jsem, že oceníte mou diskrétnost, jen jsem netušil, že tak brzy. Poslyšte, já nedovolím, aby vy jste se domníval, že... Tedy, promiňte, ale tady tedy je ten pokojíček komfortní, nádherná postýlka, prosím, milosti, já... Mám snad oči, ne? Tady koupelnička, sprška, teplá, studená vodička... Nemám v úmyslu se tady zabydlet, pane. Přece jenom bych si tedy dovolil upozornit tady jeden klopíček. Nemusíte se namáhat a můžete jít. Přece jenom teda druhý klopíček. Dobře, můžete jít. Odpuste služit. Ne, zdvořák. No, furt to ne. Vy tady, pane šéf. Už si ho to. Ještě jednu fůru a už to bude. No, je tady zima, tak sebou koukej hodit, pak si tady vem ten livrej. Nemám rád, když tady zahání na vyšáku, hosti choděj. Tak teď jsi dala. Mazej si do bytku. Někdo zvoní, pane šéf. Co? Někdo zvoní. Já to slyším, ne? To nevím. To je ten Američan, jdi se podívat, co potřebuje. Já, rozkaz, pane. To je jasná. Rozkaz, pane, že... Komín! Dobrý den, pane. Pokoj na věru Šamuazi, prosím. Tady, pane. Ale tedy, jestli se nemýlím, vy... Nejste pan Šamboazi? Ne, nejsem, ale to nevadí. No tak konec. Zastupuji ho. Konec konců v telegramu stálo vůbec toho, kdo požádá o pokoj na jméno Šamboazi. Dáma jež pokoj, pane. Je hezká? Promiňte, vy chcete znát můj názor, stačí přece, že se líbí vám. Že? Já ji neznám. Ale... No chápejte, než si s někým něco začnu, chci vědět, jestli to není stará škatule. To rozhodně ne, teda... Povahu holubičí zrovna nemá, ale
Pěkná je. Tak na povaze takový případek nezáleží, nemyslíte? A už jsem samozřejmě, tedy s dovolením bych zaklepal. Madam? Hned to bude, pane, hned to bude. To jsem bláze. Co vlastně chcete, nobodyko? Ale co, přinesu mu vermu. Holky, dále. Madam. Co je? Váš pán přišel, madam. Dobře. Děkuji. Hezkou zábavu. Rozstavený pokojíček. Zvonky. Kdyby se člověk nudil, může střílet na terče. No, ale jak se uvedu originálně. A už to mám. Jaký inkontinenční prostěradlo. Kde je? Kuku! Počkej, já ti dám kuku. Kuku! Tomáš! To není on? Marcelo, vy tady? Turnel! Ale božínku, toho bych se nenadal, to je ale milé překvapení, Marcelko. Co tady děláte? No víte, já to nic, taková hloupá milostná pletka. Víte, jedna dáma viděla mě v divadle, zamilovala se do mě a to, poslala mi dopis a to víte, já už jsem takové dobračisko. Nechtěl jsem jí zarmoutit. Ale to není vůbec pravda. Ano, a ona ta dáma je mi naprosto lhostejná. Naprosto. Já mám rád jenom vás, Marcelo. Co rád? Já vás přímo miluji. Co miluji? Já vás přímo. Ten dopis nebyl pro vás, ale pro mého muže. Nesmysl. On je přece ošklivý. Ale protože mě viděla v divadle, jsme tam byli spolu, tak si spletla Viktora se mnou. A s nikým si ho nespletla. Ten dopis jsem psala manželovi já, abyste věděl. Vy píšete manželovi zamilované dopisy? No tak z určitých důvodů. Chtěla jsem vědět, jestli je mi nevěrný a jestli přijde na takovou schůzku do pochybného podniku. No. Výborně, výborně. Sám osud tomu chtěl, že místo sebe poslal mě. Máte pravdu? Ano, ano, ano. A víte, co říkal, když dostal ten dopis? Ne. Řekl, co po mě ta dáma chce? Což pak neví, že jsem věrný manžel? Že jsem svou ženu nikdy nepodvedl? Cože řekl? Ano, doslova. Jak jsem šťastná, jak jsem šťastná. Ano, ano, Marcelko, abyste mu nevěřila. Abyste ho chudáka podezíral. Ano, abyste mu nevěřila. Odpust mi to, můj drahý Viktore Emanueli, jak jsem ti křivdila. Ano, vidíte, teď už vám nic nebrání, abyste byla mnou. Marcelo, miluji vás, miluji tě. Marcelo, moje Marcelo. A tak neví, že já myslela, že na mě kuká můj manžel. On nebo já, to je přece jedno. Co tam mluvíte, Turnele? Kuku, Marcelko. Turnele. Ano. Turnele. Ano. Turnele. Nechte mě, ať se zpamatuju, já jsem tak rozrušená. Ne, nenechám, Marcelo. Pojď. Pojď do mého hnízdečka. Turnele. Pojď. Budeme kukat spolu. Kuku, Marcelko. Co to děláte? Za koho mě máte? Co? Ale přece jste mi dala na srozuměnou, Marcelko. Že budu vaší milenkou, ano. Ale nikdy jsem vám neslíbila, že s vámi budu spát. Co si o mě myslíte, že jsem děvka? Já nechápu. A jak jste si to představovala?
že se budem bavit. Ano. Že si budem povídat, tisknout si ruce, dívat se z očí do očí. Já vám dám to nejlepší, co mám. Ano. A co? Svoji hlavu a svoje srdce. Děkuji. A vy si myslíte, že se spokojím s vaší hlavou, s vaším srdcem? Že se spokojím s tím, až pro mě do parku vyvenčit pejska a budeme se dělat do očí? Ne, Marcelo, ne, to po mně nechtějte. Kornela? Marcelo, vy neznáte základní pravidla lásky, ale já vás je naučím. Kornela, příteli! Ne, ne, nechtějte ze mě udělat blbička. Toužím po vás. Chci vás! Nezapomínejte, že mě poslal váš manžel. Patříte mi! Ještě krok a zazvoním. Ha, zvoňte si, jak chcete. Křičte si, jak chcete, mě neutečete. Marcelo! Moje Marcelo! Bože, bože, to nechba mě dneska trápí. Co to máš znamenat? Rekba mě trápí. Kde jste se to zase udělat? Já prosím. A kde je Marcela? Marcelo! Marcelo! Jste pane, kde to jsem? Turnela! Turnela! No radši ne. Hello, boy! Nobody here! Boj! Boj! Manžel! Se bláse! Vermu tíže! Baptistene! Baptistene! Co je? Ty jsi tady? Tady jsem! Tady jsi! Hele, člověče, včera jsem ti dával vermut, nevíš, kde je? Vedle v pokoji na skříni. Vedle v pokoji, to je hodně informací, veď? Vedle v pokoji, tak děkuju, výborně, výborně. Vedle v pokoji na skříni. Jenom jsem myslela. Co? Marcelo! No, darling! Darling! Nechce mě! Nej, Marcelo! Don't go! Marcelko, je hlubý! Noooo! Thank you, friend. Příteli. To už je podruhá, Marcelo. Já jsem taky rozrušená, mama. Ano, mama. Ano, mama. Ano, pojďte. Manžel je tady. No, Marcelko, manžel. Ano. Manžel je tady. Manžel je tady, ano. Ano, manžel. Co? Šambuazi, máš manžel? Ano, Viktor Emanuel přivlékl se za hotelového sluhu. Proč? Nevím, aby nás přistihl. Ale to není možné. Ale je. Bože, bože, Marek má mě dneska trápí. Co je to za individuum? Já nevím, nějaký revmatik. Ať hned zmizí. Okamžitě zmizte. Je mi líto, ale jestli jsem vám na obtíž, tak zmáčkněte tamhle ten knoflík. Tak, ať už se to neopakuje. Tak tohle je vrchol, přivést si diváky. Marcelko, já přísahám. Já přísahám, že jsem si nikoho nehodil. Zatracený baptista. Manžel! Šambuazi! Jsem ztracená. Kamaráde, příteli! Nevěř tomu, co vidíš. No, je to jen taková náhoda. Vyslechni mě. Ono, okolnosti sice mluví proti, ale věř mi, jsme nevinní. No ano, Turnel má pravdu. Setkali jsme se tady náhodou. Ano, to všechno má na svědomí ten dopis. No ano, ten dopis, to já jsem ti poslala. Ten dopis je to všechno moje vina. Svatá pravda, Šambuazi. Svatá pravda. Ano, tak vyslechni mě, prosím tě. Tak věříš nám, nebo ne? Věřím. No, Emanueli, nesmí se jako idiot. Každý se směje, jak umí. Ale já už musím jít. Já musím zanést vermut na štěřku. Prosím tě, tak závažná situace a ty tady hovoříš o vermutu. Vidíte tu flašku? Oni na ní čekají. No.
Viktore Emanuele. Nabij mi, natluč mi. Všechno bude lepší než ten tvůj strašlivý klid. Ano, a víš co? Mě nabij taky. No, zmať klidně i jeho. No to jsem teda nežral. Říkám vám, maďám. Jsi krutý. Proč mi netykáš? No. Tykej mi zase. Tykej jí. Říkám ti, maďám. Jaká maďám? Marcela. Říkám ti, Marcelo! Řekni, že mi věříš. Věřím. Tak víš co, tak mě polib, ať si můžu myslet, že už se na mě nezlobíš. To jako pusu? Jo, pusu. Podrž. Děkuji ti, Viktore Emanuele. No tak, a víš co, ještě jednou. Ještě jednou. Ale ne, pusu. Jo, pusu, podrž. Tak, tak výborně. A víš co, na důkaz toho, že mi věříš, tak mě dej taky pusu. Podrž. Ale teď už vážně musím jít. Kam? No zaníst na čtyřku ten vermut. Proč bys chodil na čtyřku s vermutem? No, protože tady dělám sluhu. Panenko Maria, Viktorovi z toho přeskočilo v hlavě. Já nevím, jestli Viktorovi z toho přeskočilo v hlavě, ale já jsem buton hotelový sluha. A jestli mi nevěříte, tak zavolejte Baptisténa. Jakého Baptisténa? No toho revmatika takového hubelýho. Počkejte, já vám ho zavolám. Bože, to jak mám mě dneska trápí. Počkej. Teďka nejde o revma. Kamaráde, řekni jim, kdo jsem. Ty nevíš, kdo jsi. Já to vím, ale oni to nevědí. Kdo je ten pán? No, kdo je ten pán? Buton. Buton? No, teď vám to... Hotelový sluha. Teď vám to říkám. No. Taková podoba, to je vyloučeno. To není možné. No, je to možný. To není možný. To není možné. Buton. Buton. Já už budu muset jít. No. Já už jdu. No. Nikdo mě nevolá. Jo. Pareše. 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 Pane, ty dobytku. Co na mě přijde? Pareše, řekněte jim, kdo jsem. Buton, dát sám velkého kalibru. Buton? Když vám to říkám, no. Butone, co ta lahe? Au. Co to má znamenat? Au. Ty okleče! Ty dobytko! Pane šef, to je vermut na štysku. Já ti dám vermut na štysku. Mazej moca! Co? A víš? Ty se že nevidím. Když vám to říkám, já vás rád vidím, šéfe. Omluvte, madamého sluhu, nevylečitelný alkoholik. Já jsem se líbila s nevyléčitelným alkoholikem. Já jsem zdrcen. Ale... Taková podoba. Ale kdybych na vlastní oči neviděla, jak s ním jeho šéf zachází, nevěřila bych. Ale tak daleko by Viktor Emanuel nešel, aby si nechal nakopat dozad. Do čeho? Dozad, ano. Turnele. Ano. Vyschlo mi v hrdle. Ano. Vodu. To, ano. Vodu. Jistě. Co pak jí máte v kapsách? Co prosím? A jo, jistě. Tady. Momentíček. Kde je voda? Koupelně. Děkuji. Tak představte si, ten člověk, co tady byl, tak to byl sluha. To jsou věci, co? Co je s tou vodou? Poťáč. Máš se ráda svého kamílka? Nechal jsem nám připravit krásný pokoj. Ty jsi kočička. Milost!
Emanuel. Pán si přeje. No to jsou věci, rozumíš tomu, já jsem milostván. No já už ničemu nerozumím. Já už taky ne, ale někdo zvoní. Já se jdu podívat, kdo to je. Ježišmarja, to je ten bystro. Ale počkej tady, já se jdu podívat, co chce. Ježiš, už je tady. Víš čo, a máš ženština jest? Hele, brzdi, bystro, už tam máš dvě, aby ses moc neutáhla. Pani má, já chču jíš čo a dnu ženštinu. Kde jsi odná? Já ne, já tady jenom ukryzem. Já ne, udělej něco. Bystro, to je moje, rozumíš, moje. No je to tvoja děvučka. Maja. Dobře. Ty přinesi mě ještě a dnu ženštinu. A bystro. Hele, já to řeknu, Maja, a ona to zařídí. A ty čekej, bystro, čekej. Čekej, pojdem se požrat, pojďme. Vše vám lépe, madám. Ano. Ano. Ne, ano. Jsem slabá, jako ano. Bych měla... To nedělejte. Nedělám to pro své potěšení, příteli. Víte co, měla byste si lehnout, měla byste si odpočinout, měla byste se natáhnout, to se vám určitě udělá. Co je zas, vy jste tu ještě? Já jsem si ten vynález nevymyslel. Tak to přestává všecko. Co vy tu stojíte jak svatý ve výklenku? Dělejte něco, přece s ním nebudete diskutovat. Jděte ke všem čertům! Tak, co si to dovoluje takhle přepadávat lidi v pokoji? Já jsem ho ale nevolal. Já přísahám, že jsem ho nevolal. A jo. No tohle! Co to je za hloupé vtipy? Kamil! Počkejte, já vám to vysvětlím, já za to nemůžu, že se postel otáčí. To není Kamil, Kamil nemluví. Takhle mluví, to není Kamil. A já toho mám právě dost, já chci pryč. Ano, a tak jdeme pryč. No tohle, Marcela s Turnelou. Turnel s Marcelou hotelu, to je katastrofa. Jestli mě poznali, ale... Nesmíte se, kde je moje Iveta? Iveto! Štěpán! Pro boha, Štěpán! Ten tu ještě scházel! Ten tu ještě scházel! Já za to nemůžu! Get away! Ne, já vám říkám, že to není moje chyba! Podívejte na tohle. Leželo to tamhle na zemi. To je legrační. Asi nějaký starý šperk. Jak to chcete připnout? Někdo ho asi ztratil, odnesu ho do kanceláře. Ale teď mi řekněte. Neptala se náhodou nějaká dáma na pokoj na jméno Šamboazy? Ptala. A kde je ta dáma? To vám nesmím říct. Nemám k tomu právo. Ale já to musím vědět. Každou chvíli může přijít její manžel a to je strašný chlap. Děti může i zabít. Kriste, no. Pane. Ano, musím jí varovat. To je hrozný. Kde je? V tom případě... Před chvílí jsem jí viděla. Ano. Vyšla tamhle do toho pokoje. Děkuji. Kamil! Promiňte, že vás už... Moje švená pomoc! Co se děje? Pomozte mi! Pomoc! Zadržte jí! I'm going to kill you!
moc, to je moc. Udělá se mě paroáče, až si mě zbije. Proč jste mi neřekl, že jste její manžel? Ale co pak jsem to věděl? Vy nevíte, že jste její manžel. Milost, pane, vy jste tady? Milost, pán, nese kouš? No nesu koš a co je na to? Nesu koš a basta. Kdybyste věděl, co se mi stalo? Jsem paroáč! Že na mě podvedla! Ale jejda, jejda, jejda! Končímuji tě s Američanem! Jo, snowboardy, chole! Ale to jak se jmenuje, představil jsem mi hulvák jeden! Jo, jo. Ale pán už mě nebude potřebovat. Můžu odejít. Jděte, jděte. Já jdám. Jděte. Ty mrcho! Ty mrcho! Dávejte si ty pozor. Já už jdu. Ten člověk mě málem porazil, nebyl to sluha od pana Šambuazy. No, to je docela možné, ale já tomu stejně nerozumím. Představte si, že ten člověk sem přišel a vyvaroval jednu dámu a upozornil, že její manžel je na cestě do hotelu. A pak se ukázalo, že ta dáma je jeho vlastní žena a on její manžel, no není to rebus. Prosím vás, co mi to tady vyprávíte za bákorky? Raději mi řekněte, kde je pokoj na jméno Šambuazy. Tamhle ten. No, tak vidíte. Marcel! To je divné. Marcela mi přece říkala třetí ve čtvrt na šest. To už budu mít jistotu, že mě můj manžel podvádí. Halo! Halo! Konečně jsem vás našel. Pane Šambuazy. Nepotkala jste Štěpána? Ne, proč? Protože jsem Štěpána poslal za vámi. Já nemohl, měl jsem schůzku. Teď ještě schůzku mám až zítra. Proto jsem právě přišel, abych vám řekl. Ježíš, co mi chcete říct, pane Šambuazy? Ach, vy blázni. Co vás to jenom napadlo, se do mě zamilovat? Cože? Ale všechno by se vyvíjelo naprosto jinak, kdybyste ten dopis podepsal. A jak víte, že jsem vám psala, pane Šambuazy? No, protože jsem ten dopis ukázal vašemu manželovi a on poznal vaše písmo. Karamba, ne teď! Může to být každou chvíli, je to hrozný rad. Ježi, pane, a co tady stojíte, pane Šambuazy? Tak snad utečeme, ne? Ano, utečeme, pane Šambuazy! Kde je ta holka zase? Evženie! Pomoc! Pomoc! Víte sem tu vodu! Terabiak je tam! Terabiak! Co tady stojíte? Co se nás kam se máme schovat? Co se nás kam se máme schovat? Co se schovat? Madre mía! Já to nepřežiju! Co tady přicházíte? Ježiši, prosím vás! Já to také nepřežiju! Co se zblázněli se všichni? Co je tohleto? Tesou! Vítáci! To je Durrell! Co je zase? Zabij! Zaštrtěj! Co je zase tohle? Tak vy se tady pořád! Co se děje? Co se děje? Durrell! Co se děje tady? Durrell! Durrell a sejora s tím Safoj! Co chcete? Moje žena! Zabij! Opa, zabij! Zabij? On je chce zabít! Ježíš, pomoc! Vražda! Vražda! Zase křičíš, pane Bože, prosím tě, co je? Člověk, klobouk, pipa! Vražda! Vražda! Je vražda! Je tato, palsáň! Je tato, palsáň! Ten člověk nechce zabít! Rýulí, bajno! Rýulí, bajno! OK, to je! Co si to dovolujete? Co si to dovolujete? Víte, kdo já jsem? Ty uličníku. Já jsem pan Šambuazy, ředitel pojišťovny Bastard Company.
a přivedu vám svědky. Jo, tak ty si ze mě budeš dělat srandu, ty rošťáku! Co to děláte? Já ti dám šáblazy! Co to děláte? Já ti dám svědky! Co je to za kabát? Koukej to, co je to za vtip? Koukej to, sundat ten klobouk taky! Já nechci! Já ne, co nechceš? Co? Koukej si to vzít tady livrej na sebe! Já nechceš! No to se, dej sem rukou, jednou ruku, druhou ruku jako maminka ve škole a mazej! Co? Zmys vocat! Zmys vocat! Jed! Dobytek jeden tohle dokáže vermut, to je co? Pane šéf! Kde zase? Madam dostala nervový záchvát! Kluci, já to ještě tam mě bude otravovat, čaj, nemá člověk chvíli klidu! Miláčku, šedilí! Skočte nahoru do desítky pro doktora a poprosto, jestli by sem na chvíli přišel. Že by se mi tam chtělo? Nechtěl byste? Já musím na poštu, víš, no. Tak si tam jdi sama, ty. No. Ježiš, někdo mi šlovnul livrej. Já nic nevím. A nechal tady kabát. No, to máte na smůlu. Až mi vrátí livrej, vrátí mu kabát. No, tak... Já už jdu. A to si jako myslíte, že jsem k vám na hotel chodím ošetřovat nemocný nebo co? Co se stalo paní šéfovi? Nervy, pane doktore. Nervy? Nervový záchvat. Kvůli tomu mě vyrušujete? Nervový záchvat. Na to stačí láhev sifonu. No tak pane doktore, když jste se sem obtěžoval, tak dobrá, se na něj podívejte. Taky ukažte. Račte. A co? Co je vám, paní šéfová? No, ukažte to. Doktore! Kde je můj kabát? No to je hotel, kradou tady hostům šaty. To je hrozný. Zamkl jsem ho, čarostřelce. Máme štěstí. Buď to neseženka nám rychle kočár, ano? No kočár, rychle! Cože, Marcela? Viktor Emanuel, panebože, byl to on. Je to on. Jsem kamaráde, co jsi dělal v hotelu s mojí ženou, mluv? Ty jsme ti řekli všechno. Co jste mi řekli, co? Všechno jsme ti vysvětlili. Co jste mi vysvětlili? Klid, kamaráde, měj rozum, měj rozum, kamaráde. Co to má znamenat, ty dobytku, ty necháde, co? Já tě zavřu, dokud se ti ten vermut nevypadí z palice. Gadem! Ha ha! Nobody here! Nobody here! Oh, nobody! Oh yeah. Pojďte, já vás někam zkouhám. No, to je hrozný.